Sklepní prostory 2. Studna a archeologické nálezy. Studna nacházející se v těchto prostorách byla zdrojem vody pro Má průměr 1,80 m a je hluboká 5 m. Dnes dnes je i nadále zásobována podzemní vodou. Ve vitríně na protější zdi můžete vidět příklady středověkých hrnčířských výrobků z žitavy. Hnčířské pracovny, jejichž existence byla potvrzená během archeologických vykopávek, vyráběly hlněné výrobky s malovanými dekoračními vzory. Zdejší kameninové výrobky byly také ze začátku dekorovány ornamentální malbou. Od roku 1400 byly malované ozdoby vytlačovány reliefními dekoracemi vytvářenými razítky.